domácím zajistil bod. Start ligy na Střeleckém ostrově byl ve znamení rozmaru počasí a očekávání sněhem. Nejprve se s ním museli popasovat hráči, pak pořadatelé a neobstál ani míč, musel být vystřídán. Stadion probral až ve 24. minutě další gól. Do 16. se prokličkoval Sandro a jeho přihrávku Zdeněk Ondrášek tečoval k přední tyči. Byl to jeho 8. gól v sezóně. Důležitý moment přinesla thank you.